Ahoj děti. Pojďme se dnes podívat na stranu s novým písmenem. Co pak je to za písmeno? Otevírám, poznáváme abecedu, vybírám si pastelku fialovou a políčka s prázdným obdélníkem vybarvím fialově. Tak co se mi tady objevilo? Nějaká Postavička, nějaký panáček, ale pozor, slovo postavička, panáček začíná na P. A to, to je něco jiného. To známe, tohle je něco nového. Co by to mohlo být? Já už vím, já už vím. Tohle je postavička Y. Takže hledané písmeno je. Tvrdé i, kterému se také říká y. Výborně. Takže my dokážeme už přečíst označení stránky i1. Takže už známe dvoje i, známe měkké i a tvrdé i, kterému říkáme y. Ale oboje čteme stejně i, i. No a na závěr si vezměte stavebnici Roto Abeceda, vyberte si tyhle ty dílky a sestavte písmeno Y, nebo také tvrdé I. No a kdo nemáte tuhle tu stavebnici, nevadí, postavte si písmeno z jiné stavebnice.